Příjemný, klidný, dobrý večer. Je sice pokročilá noc, ale další díl pořadu Zeptej se osudu na Primě právě začíná. Samozřejmě je to živé vysílání, živé je i spojení na naši telefonickou linku, na kterou se můžete dovolat, samozřejmě s nějakým tím dotazem, který vás právě teď momentálně trápí, ať už jsou to finanční, zdravotní, problémy s láskou, případně problémy jakéhokoliv jiného druhu, například někde potřebujete odcestovat, nevíte, jestli máte nebo nemáte, případně potřebujete se rozhodnout, jestli máte něco prodat nebo neprodat. Určitě každá taková otázka má smysl a já se budu snažit na ní odpovědět všemi patřičnými pomůckami a samozřejmě sděleními, které jsem schopný teď momentálně v tuto chvíli vytvořit. Jelikož všichni ti, kteří nás pravidelně sledují a dívají se na nás, tak jistě vědí, v jakém tématu já pokračuji. Mluvím tady o světě andělů, mluvím tady o tom, jakým způsobem se můžeme přiblížit ke světu, který nám je možná blízký, ale stačí jenom pootevřít dveře a stane se nám bližší. A nebo pro ty, kteří vůbec tento svět ještě neobjevili, jakou cestou se dá objevit. Jelikož někteří z vás právě teď třeba poprvé přišli k televizním obrazovkám a vůbec nevědí, o čem je tady řeč, taky jistě budou překvapení i milou zprávou, že si tady můžou nejen něco milého a pozitivního dozvědět, to si myslím určitě, ale zároveň můžou přispět troškou do mlýna, samozřejmě záleží na nich, pokud máte nějaký dotaz a pokud je vám úzko, pokud potřebujete nějakou tu pomoc, není nic lehčího, samozřejmě je to rozhodnutí pouze na vás, zavolat, pokud nezavoláte, samozřejmě nic se neděje, ale od toho jsem tady, o toho tady sedím. Jelikož naše téma je plném proudu, já si myslím, už tady několik dní povídám, mluvím o tom, jak nám anděle v životě nejen pomáhají, ale jak je tento svět přístupný komukoli. Dneska budu pokračovat o tom, jak nám anděle pomáhají při našem zármutku, když nám někdo odejde z našich blízkých na ten onen druhý svět, případně o tom, jak nám zesnuli pomáhají nebo stávají se právě těmi strážnými anděli, které určitě někteří z vás poznali to ve svých životech a jistě máme tady ale telefonát. Hezký dobrý večer. Halo. Halo. Ano. Ano. Můžu mít už dotaz, ano? Ano, můžete. Takže je mi 54 let a jsem 30 let vdaná, mám trošku problémy v manželství, tak by mě zajímalo, jak to bude pokračovat. Ano, jak vás tak bude pokračovat, ano? Dobře, takže děkuji za dotaz, já ho ještě jednou zopakuji pro všechny ty, kteří třeba málo slyšeli nebo nebylo jim tato zpráva sdělena tak, aby ji pochopili. Paní vlastně má přes 50 let, pokud jsem dobře slyšel, je přes 30 let vdaná a ptá se, jak to bude pokračovat, jelikož jsou tam teď ve vztahu nějaké problémy. Jak se říká, milá paní diváčko, vyčkejte času, jak už z klasu, všechno se opět v pozitivní běh události obrátí. Myslím si, že to jsou tady záležitosti, které mi ukazují spoustu neřešených věcí, ale i vyřešených věcí z minulosti. Já si myslím, že toto manželství určitě budoucnost má, jelikož ale jak se střídá den a noc, tak se střídají i naše polohy ve vztazích, střídá se její naladění,
jak to máme podobně i u naladění například kytary nebo nějakého strojného nástroje, prostě jednoduše se nám to rozladí a musíme to opět naladit, tak v tomto případě je to nějak podobné. Hraje v tomto roli jistě čas, rozhodně oba partneři byste měli k tomu přispět každý troškou do mlýna, jelikož u partnera vidím ale jistou proměnu během přibližně takového roku, případně roka a půl, tak abyste se na to připravila, abyste zároveň očekávala možná jeho změnu možná přístupu celkově ve vašem vztahu nebo k vám, ale zase na druhou stranu v kartách je vidět, že není se příliš čeho obávat. Chtělo by to opravdu vzít pevně opět otěže tohoto vztahu do svých rukou a zaměřit se na to, co je v něm pozitivně a co můžete opět budovat. To je asi ta základní otázka. Ono, když si vezmeme, tak v podstatě, jak tady často říkávám, muži po 50 nebo kolem 50 většinou mívají pocit, že jim něco v životě schází nebo potřebují něco dohnat. V tomto případě pak nastává u nich pocit něčeho, co by ještě chtěli v životě najít nebo co by chtěli naplnit a v tomto případě to může být nějaký ten úlet. Ale jelikož si myslím, že vy to můžete i takový případ přestát, pokud by teda nastal, tak v tomto případě určitě i vy můžete přispět tím pozitivním myšlením i pozitivním přístupem a zároveň i partnera v tomto možná nějakým způsobem ovlivnit. Ale vše záleží pouze na nás a na samotném našem rozhodování, ať už je situace jakákoliv. Protože tady dneska budu mluvit opět o světě andělském, budu tady mluvit o tom, jakým způsobem nám anděle pomáhají, nebo jakým způsobem můžeme my pomoct k tomu, abychom se otevřeli něčemu novému, něčemu, co v životě můžeme jen využít, použít, ale zjemnit své vibrace, možná zvýšit a zároveň dostat se úplně do nějakého jiného světa, který nám nabídne úplně nějaké nové možnosti. Jelikož vaše telefonáty jsou velmi důležité, od toho právě tady jsem, tak je velmi důležité, abyste pokládali své otázky velmi stručně, jasně, jednoduše, konkrétně, nedávat všeobecné dotazy, protože není na to ani prostor tady, ani čas, to zdůrazní, ale protože tady telefonát, tak se mu budeme věnovat. Dobrý večer. A možná... Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, myslím, že jsem způsobem chtěli mít miminko a tak nějak oba jako přemýšlíme pořád a chtěli bychom. Teď jsem tomu dotazu neporozuměl, vy chcete miminko a přemýšlíte, nebo jak to je? Mně je vlastně 20 a jestli miminko si máte pořídit nebo nemáte, rozumím tomu? Přemýšlíme, jelikož prostě mě je 20, přítelovi 22, sociálně zabezpečení jsme, všechno. Dobře. Jo. Dobře. Ale zabezpečení jsme. Dobře, chcete říct datum narození? Asi divačka už položila, dobře, děkuji, asi ne. Takže ještě jednou zopakuji dotaz. Divačka mladá, 20letá, se ptá, má všechny předpoklady k tomu, aby si pořídila miminko se svým partnerem. Jak vidím, je právě v tom správném věku, aspoň po té tělesné stránce, aby porodila zdravé děťátko. Já si myslím, že 20-21 je úplně ideální věk. Podívám se na to, jak to teda vypadá, jestli je to hodná varianta.
Víte co, tady ani není co řešit, milá divačko, mladá divačko, nepředstavila jste se, určitě tady jsou možnosti a jsou velmi dobré předpoklady pro to, abyste si pořídila miminko. Máte na to opravdu všechny nejen vnitřní předpoklady, myslím hlavně toho citového rázu, máte co předat svému potomkovi, ale zároveň vidím tady, že bude tady skvělé zázemí, bude tady rodina, jak má být, je tady domov, je tady finanční zázemí, je tady pomoc nějakého muže, možná je to váš tatínek, nebo je to tatínek vašeho partnera, rozhodně všechny předpoklady tady jsou a já vám říkám, že to miminko taky brzo přijde. Do roka ho máte jako co by dub. Já si myslím, že skvělá odpověď, příznivá odpověď, takových odpovědí bych si přál, aby tady byla rozhodně většina, i když to vždycky takhle nejde, aspoň všechny ty věštecké pomůcky, které se používají a které jsou tady možné použít a jsou dostupné, jistě ukáží vždycky to nejpodstatnější, nejdůležitější pro vás, co v tuto chvíli jsou možné vůbec objasnit. A jelikož já jsem takový ten pozorovatel toho a jenom prostředník, a vlastně mluvčí to, tak se vždycky snažím a budu snažit pro to, aby ta odpověď pro vás byla co nejjasnější, i když možná někdy vypadá, že úplně tak nemusí být jasná, ale je potřeba někdy poslouchat nejen ušima a dívat se očima, ale hlavně poslouchat intuicí a svým srdcem. To je velmi důležité. Pak mnohé se dá pochopit úplně jiným způsobem. Svět andělů opět máme otevřený, já si myslím, že široké téma, určitě se setkáme s ním ještě zítra, možná pozítří, bude záležet na tom, jak to všechno stíneme, rozhodně ještě nějaká ta témata tady jsou. Dneska jsem říkal, že budeme se bavit o posmrtném životě. Já v podstatě vždycky, když se setkám s člověkem, nebo přijde za mnou člověk, který je zatížen velkým zármutkem nebo smutkem z toho, že mu zemřel někdo blízký, víme, že to pro nikoho z nás nikdy není lehké období a mnozí tím velice trpíme. Možná trpíme tím asi nejvíc v životě, či můžeme vůbec trpět. Samozřejmě možná nevyjímaje nějaké té fyzické bolesti, ale určitě je to záležitost, která nás hluboce zasahuje a určitě nikdo z nás nějak nechce nebo netouží potom, aby takové něco zažíval často. Samozřejmě život a smrt je součástí našich životů, nelze ani jednomu, ani druhému se vyhnout. Už počínaje naším narozením, naším prvním dechem je záruka toho, že jednou zemřeme a přejdeme na tu druhou stranu. Jak přecházíme ale my na tu druhou stranu, když nám někdo zemře, anebo jestli vůbec jsme schopni přejít na tu druhou stranu a poslouchat ty vzkazy zesnulých, ale já teď budu poslouchat vzkaz někoho na telefonu. Dobrý večer, halo? No, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Prosím vás, já bych se chtěla zeptat, mám před sebou teďka dost jako těžké chvíle, co se týče podnikání. Přede mnou jsou 14 dní, které bych měla zvládnout. A chtěla bych vědět, jak to asi dopadne. Dobře, takže před vámi je, děkuji za dotaz. Já jen zopakuji pro ostatní diváky, pokud neslyšeli, je tady divačka, která podniká, má tady nějaké náročnější příští 14-denní období, ptá se, jak to zvládne, jak to bude pokračovat, jestli vůbec to bude úspěšné. Samozřejmě během výkladu můžete si rozmyslet dotaz, je důležité, pokud chcete sdělit datum narození, abyste ho sdělili s maximální přesností k dotazu, který máte.
Milá paní divačko, víte, vy máte na jednu stranu tady, bych řekl, takové příznivé podmínky, ale možná řeknu i z té jiné dimenze k tomu, abyste dosáhla toho, čeho chcete. Rozhodně je tady vidět, že budete muset možná se pro něco rozhodnout. Rozhodně tady je vidět, ale vidět tady, že budete ovlivněna velkou možná silnou opozici z okolí, která je tady opravdu cítit, jelikož prostředí není pro vás tak příznivé, jak bych chtěl vidět. Já si myslím, že rozhodně je důležité, abyste proti tomu okolí, které možná není pro vás nějak příznivé nebo v příznivé konstelaci a v něčem vás prostě nepodporuje. Může to být někdo, konkrétní osoba, nebo dokonce může to být řada okolností, které s tím souvisí, tak je velmi důležité, abyste to vzala jako takovou zkoušku na chvíli. Rozhodně tady je do budoucna ukázané, abyste se nebála spojit s někým, využít rady, využít pomoci. Je tady vidět na jednu stranu výsledek vaší práce a nakonec ten úspěch bude dosažený. Takhle s ohledem časového delšího období opravdu tady ten výsledek kladný je. Vyčkejte, uvidíte, bude líp, nedejte se zvyklat tím, jak vám možná někdo nebo něco nepřeje, rozhodně využijte své energie, své síly, určitě ji máte, já si myslím, dostatek, pokud ji nemáte, tak snažte se ji někde nabrat, třeba v nějakém relax centru, kde třeba si dopřejete příjemnou masáž, případně dopřejete si nějaké zdravé terapie nebo zdravou nějakou léčebnou terapii, která vás trošku uklidní, zregeneruje a vy budete opět schopna tomu všemu náporu se postavit a zvládnout to v plné síly a otevřít se opět tomu podnikání s plnou silou a možná se spojenectvím s někým nebo něčím, co pro vás určitě bude znamenat do budoucna dobrý výsledek. Máme tady 3 dotazy. Každý dotaz v podstatě byl jiný. Jednou tady bylo miminko, jednou tady bylo podnikání, jednou tady byl nějaký vztah, manželství. Vidíte, témata jsou různá, záleží pouze na vás, v čem se rozhodnete, jak se rozhodnete, co chcete se zeptat. Určitě, ale každá taková rada, já si myslím, aspoň teď ode mě, bude určitě pro vás aspoň v něčem užitečná, aspoň já se budu snažit hlavně, aby byla užitečná. A jelikož téma andělů, respektive posmrtný život a možná jedna taková důležitá zkouška, anebo ne jedna, možná bude jich víc, anebo je jich víc. Ono záleží všechno na tom našem osudu, jak to máme v něm napsané, tak je právě i životní okolnost a to je vyrovnání se s nějakým tím zármutkem nebo smutkem, který právě doprovází ztráta někoho blízkého, respektive úmrtí někoho. Já jsem tady řekl, že mnohokrát nám právě zemřeli naši blízcí, dávají velmi jasná znamení k tomu, abychom pochopili, že na té druhé straně nejen je jim dobře, ale že jednoduše prostě se mají fajn a že je všechno v pořádku. Dá se to takhle legračně říct. Nakonec, když si vezmete každý vzkaz z této druhé strany, je určitě pro každého z nás pozitivní. Například právě vy, kteří teď někteří se díváte na televizní obrazovky a něco podobného vás potkalo. Jistě cítíte jisté hluboké pocity, které s tím souvisí, ale každý tento pocit samozřejmě musí trošku časem samozřejmě jít do pozadí a já vám řeknu hned proč, protože člověk, který vlastně zemře, pak samozřejmě na těchto pocitech
má jakousi cítí aspoň nebo pociťuje jakousi vinu a samozřejmě zbytečně se udržuje tady blízko vás a možná, že jeho cesta tam nahoru nebo tam do jiné dimenze zbytečně se prodlužuje a jeho úkoly pak se zbytečně někam posouvají a já si myslím, že v tomto případě to jistě není dobré. Je rozhodně velmi důležité, pokud tento hluboký zármutek je opravdu hluboký a silný, tak někde zajít na terapii, psychoterapii nebo nějaký jiný způsob léčby, abyste se dokázali od toho trošku odpoutat a zároveň samozřejmě s ohledem času a samozřejmě i s tím, že dokážete toho člověka, který vám odešel, opravdu propustit. Máme tady telefonát, halo? Pěkný dobrý večer, halo? Ano, jste na telefonátu? Nerozumím. Jste napřímo, můžete mluvit. Halo, jste napřímo, můžete zadat do otázku. Vy mě slyšíte? Dobrý den. Dobrý večer. Ano. Vás jistě překvapilo, že jste se dovolila. Já bych se chtěla zeptat na sebe. Ano. Datum narození 8.1.72. Ano, a co konkrétně dotaz váš? Jaký je váš dotaz, prosím, zkuste ho zadat. No, jak se bude vyvíjet můj vztah, jako, no. Dobře, podíváme se teda na vás tak, děkuji za telefonát, mějte se hezky, já vám přeji trošku více pozitivna do srdíčka, myslím si, že jste nějak zklamána nebo prožíváte nějaký smutek, zkusím se na to podívat, co se s tím dá udělat. Tak, podíváme se na ten vztah. Tak, víte co, tady tento vztah, jak se dívám do karet, asi vás v tom vašem možná teď momentálním nepříliš pozitivním rozpoložení příliš nepotěším. Rozhodně v kartách je tady vidět, že dochází tady postupně k nějakým změnám, které jsou ještě před vámi. Něco se tady rodí, něco tady vzniká a já si myslím, že nebude to příjemné s ohledem toho vztahu, o který máte zájem, nebo s ohledem v podstatě v tom, jestli tento vztah vůbec vydrží nebo jak bude pokračovat, jelikož já si myslím, že tento vztah není pro vás do budoucna nějak příznivý nebo perspektivní. Doporučoval bych spíše, abyste dobře zvážila a popřemýšlela to, zda v tomto vztahu chcete pokračovat. Jelikož tam vidím nakonec opravdu důležitou změnu a tato změna vás dovede k nějakému zásadnímu rozhodnutí. A nechci vás tady přímo programovat, ale rozhodně tady vidím, že tento vztah opravdu nebude mít perspektivu, ať to řeknu jakkoliv sebepozitivněji. Je důležité, aby vy jste z toho si vzala nějaké poučení, jelikož tady vidím, že ty tendence něco ukončit stejně vás budou z těch vesmírných možná možností podbízet, tak bych doporučil, abyste opravdu velmi dobře zvážila své další působení i v tomto vztahu a zároveň ve svém konání a jednání a chování v tomto vztahu. Já si myslím, že budete mít možnosti přibližně za 2 roky. Za 2 roky a to je velmi taky dobrá zpráva, takže ať se vám daří, ať jste šťastná, jste ještě hodně mladá. Já si myslím, že
přibližně půlka našeho pořadu se blíží se právě k tomu, abyste mohli možná poslouchat, možná zavolat, je už to na vás, rozhodnutí je vždycky pouze na vás, ale protože naše téma je otevřené je všechno i to, o čem tady povídám a je toho ještě spousta, tak si myslím, že určitě pro vás, kteří právě teď přemýšlíte o tom, co to vůbec ten posmrtný život je, nebo co to obnáší. Jistě bude za dobrou zmínku stát i to, že právě andělé nám pomáhají právě při tom našem zármutku, když nám někdo odejde, když někoho ztratíme. Jistě ve své praxi jsem poznal i maminky, které ztratily své děti a nikdy to pro mě nebylo nikterak příjemné vůbec takového člověka vidět, jak trpí. Rozhodně to nebylo příjemné ani pro mé srdce, nebylo to příjemné vůbec ani pro mé oči. Rozhodně patří to taky k životu a všechny dušičky, které se takhle rozhodnou odejít, má to nějaký smysl. Jenom ten smysl najít to, v čem je ten kořínek, v čem je zakopaný ten kořínek. Někdy stačí dobrá terapie a tyto problémy se postupně jako kdyby odpadnou, zmizí a my přijdeme opravdu k tomu, možná i ke spojení s tím zesnulým, možná prostřednictvím našich snů, případně prostřednictvím nějakých jiných informací. Rozhodně často právě zesnulí nám tyto informace dávají v našich snech. Máme tady telefonát, pěkný dobrý večer. Jestli mohu. A jsem narozená v roce 68, můj manžel v roce 52. To mi příliš nepomůže, pokud nedáváte den a měsíc. Jestli naše manželství bude šťastné, dlouhé. Já se podívám, Dobře, děkuji za dotaz, jestli bude dlouhé a šťastné. Jestli ještě mohu, pěkně prosím, mám problémy veliké se zdravíčkem. Tak já se na to podívám. Dobře, děkuji za dotaz. Mějte se hezky, já vám přeji, ať se vám daří. Vy jste tak hezky poprosila vidět, že vám na to opravdu záleží. Já se na to podívám, jestli vaše manželství teda bude to šťastné. Víte, milá paní divačko, já si myslím, že šťastné manželství si musíme vytvořit. A samozřejmě osudem jsou dané šťastná partnerství, ale všechno opravdu nakonec stejně záleží jenom na tom páru samotném. Jsou tady vidět zdravotní problémy, tyto zdravotní problémy některak neskončí brzy, je v kartách taktéž poznat, že tyto problémy už souvisí s nějakým delším časem. Bylo by dobré a vhodné, abyste popřemýšlela a zkusila s tím do budoucna něco udělat. Vidím tady možnost léčby bylinné, samozřejmě využití nějaké jiné terapie. Já vidím tady možnost homeopatik, aspoň to takhle v kartách mám naznačeno, a nějakého člověka, léčitele nebo někoho, kdo právě v této oblasti se dobře vyzná. Rozhodně je tady vidět, že právě i bioenergie by byla dobrou pro vás odměnou, motivací. Ptáte se, zda tento vztah vydrží nebo zda bude šťastný. Jistě vidím, že tento vztah
má šance pro to, aby vydržel rozhodně, ale není to cesta růžová nebo cesta růžovou zahradou. Viděl jsem tam jisté problémy, budete se něčím taky muset v tomto vztahu vyrovnat, čeká vás nějaké rozhodnutí a je tam taktéž vidět, že budete muset učinit důležité rozhodnutí pro to, jak se rozhodnete se svým partnerem něco vyřešit. To je otázka budoucnosti, byl to trošku všeobecný dotaz, není čas na to prostor, abych mohl dále vykládat rozhodně, protože jste neudala ani své datum narození, což není důležité, ale mohl bych vám to možná v některých věcech blíže objasnit, tak si myslím, že tato odpověď stačí. Máme přibližně půlku pořadu, já budu pokračovat dále v našem tématu. Já si myslím, že pro vás jistě nebude nikterak toto téma tak vzdálené, aspoň pro některé z vás, kteří právě někoho blízkého ztratili. Já jsem říkal, že právě naši zesnulí jsou často našimi strážnými anděli nebo stávají se. Je tomu opravdu tak. Mnozí z nás například takové zesnulé viděli nejen ve snech, ale možná i ve skutečnosti. Možná právě slyšeli to nějakým prostřednictvím nějakého hlasu nebo prostřednictvím úplně něčeho jiného. Je velmi ale důležité vědět, že bývají často nám přiděleni nejen jako strážní anděle, ale i jako duchovní průvodci. Oni nám totiž nejen pomáhají například při nějakých rodinných setkání, kde právě přicházejí jako takový další hosté, ale zároveň provází nás například na dovolených, případně při řešení v nějakých krizových našich situacích jsou nám na blízku. A to je velmi příjemné. Je to pravda, určitě se mnou budete souhlasit. Rozhodně každý takový vzkaz anebo takový duchovní rozhovor, například ve snu, přispívá k tomu, abychom se uzdravili, aby naše dušička opět takové ty bolesti, které jsou provázené se ztrátou někoho, opět velmi dobře možná se zaujela, aby ta rána se dobře zahojila, aby to všechno, co s tím souvisí, jsme jednoduše přestáli a dokázali mít na to nějaký jiný pohled. Jelikož zemřelí ví, co k ním cítíme, to je velmi důležité říct a zároveň nedá se nic před nima skrýt. Tak je velmi taktéž důležité, abychom, jak jsem řekl na začátku, dokázali ty zesnulé i propustit, nechat je odejít. Hlubokým zármutkem k ničemu dlouhodobého hlediska příliš neprospějeme, spíše naopak. Pak jim bráníme v růstu nebo v dalším pochodu do jiné dimenze a samozřejmě pak touha odpustit a v podstatě otevřít se tomu novému samozřejmě nám může bránit právě tento zármutek. Velmi důležité je skutečné upřímné odpuštění, aspoň v případech, kdy zesnulý nám učinil nějaké bezpráví nebo provedl nám něco násilného v životě. To není lehké. Často takové případy vyžadují terapeutickou pomoc a dlouhodobou terapeutickou pomoc, při níž ten člověk opět možná prožije tyto bolesti, případně dokáže konečně odpustit. Účinná metoda právě, která vám může pomoct v tomto, je napsat upřímný, skutečný, otevřený dopis psaný ze srdce právě zesnulému. To je velmi dobrá rada pro ty, kteří nějakým způsobem potřebují něco sdělit zesnulému, případně s ním navázat nějaký rozhovor. No a pokračování může být například ve snu. O tom jsem taky tady vykládal. Nakonec
vyrovnat si své emoce se zemřelými je velmi podstatný úkol, protože když je nevyrovnáme a když je nemáme opravdu pročištěné, tak samozřejmě pak tyto zesnulé tady přivoláváme a jejich pobyt nebo jejich takové setrvávání tady v tomto světě není ani pro ně příjemné a určitě jim nebude z dlouhodobého hlediska nějak prospívat. Oni chtějí, abychom jim odpustili a určitě si přeji, aby to bylo všechno lépe. Ale možná si taky přeje, kdo budou odpovědět další divák. Halo, halo. Dobrý večer, jste na telefonátu, můžete mluvit? Dobrý večer. Ano. Ano, narodila jsem se 4.3. Ano, 1900. 67. Ano, a dotaz? A chtěla bych se zeptat, jak se mně bude dařit v manželství a v podnikání. Dobře, děkuji. Děkuji. Tak já se podívám, jak se bude tady této paní dařit v manželství a podnikání. Já si myslím, že v manželství je to dobré. Bylo by dobré, kdybyste tuto dobu, aspoň do začátku příštího roku, využila trošku jiným směrem, než tomu bylo doteďka. Já si myslím, že by bylo dobré, kdybyste se trošku opřela o nějaké jiné věci, spíše já myslím to duchovního rázu, možná právě tento telefonát vás k tomu povzbuzuje nebo vás nabádá k tomu v tom podnikání. To vidím takové nevyrovnané trochu, ale rozhodně je tady vidět, že výsledku, jakého potřebujete dosáhnete. Je tady ale spousta vidět vynaložené energie, taktéž budete muset v něčem se ovládat. Je tady vidět i vaše vůle, která vám možná prospěje k tomu, abyste toho úspěchu v práci dosáhla, ale spíše to bude takovým tím diplomatickým vyjednáváním nebo diplomatickým přístupem. Rozhodně je tady vidět pomoc i ze strany univerza a rozhodně je tady vidět, že i spojení s někým bude pro vás příznivé. Ten vztah vidím přibližně takový, abyste byla spíše obrácená sama do sebe, možná poslouchala teď více svou intuici, dívala se do svých snů nebo pamatovala si své sny a dostanete odpovědi i na některé otázky, které se týkají právě vašeho partnerství, manželství. Ono, každé manželství, každé manželství je takový oříšek, který je potřeba rozlousknout. A rozlousknout určitě není nikterak jednoduché v případě, pokud vidíme, že vevnitř není právě to, co jsme očekávali. Rozhodli jste se takové manželství svázat, rozhodli jste se takové manželství vytvořit a je opravdu pouze na vás, jakým způsobem i dále se toto manželství bude vyvíjet. Rozhodně manželství, aspoň podle mě, nebo nevím o něčem jiném, nic lepšího vymyšleného nebylo. Rozhodně ale manželství je běh na dlouhou trať a víme, že během tohoto běhání na té dlouhé trati můžeme potkat i spoustu překážek a tyto překážky je nutné zdolávat. Někdy jsou to překážky malé, někdy velké a tyto velké překážky je velmi dobré zvládnout tak, abychom neublížili ani partnerovi a hlavně ani sobě. Protože když ublížíme sobě, pak ubližujeme i partnerovi. To je má odpověď a budu pokračovat v našem
tématu, tím je andělský svět a my. Já jsem tady před chvilkou mluvil o zesnulých, mluvil jsem o tom, jak jim můžeme pomoci, jak můžeme pomoci sami sobě, když nám někdo odejde na ten onen druhý svět. Určitě vám pomůže i ta účinná metoda, o které jsem mluvil. Je to na vás. Rozhodně v každém takovém smutku nezůstávejte sami, nebuďte sami. Určitě i anděle, kteří jsou kolem vás, rádi vás pohladí a určitě utiší ty bolístky, které právě prožíváte a budou určitě vašimi přáteli i do budoucna. Stačí se otevřít, požádat, poprosit, nebát se a váš život v tomto ohledu opravdu se může posunout i do jiné roviny. Pomoc andělu nikterak nemusí být jenom v této oblasti, i v dalších oblastech, například v oblasti materiálního našeho světa. Často se někteří lidé ptají, jestli vůbec mají právo na to, aby žádali nějaké záležitosti, které řeší právě související s financema, s majetkem, s domovem, jestli mají vůbec právo žádat anděli o takové nižší toužebné přání. Já si myslím, ale máme tady telefonát. Pěkný dobrý večer. Haló? Máme tady volajícího. Dobrý večer. No, jsem se chtěla zeptat, nejdřív manžel 13.3. Ano. Který se jmenuje 53. Ano. A já 22.4.53 na náš jako vztah a zdraví. Takže vy se chcete ptát na vztah a zdraví. Dobře, děkuji. Ano. Dobře, děkuji vám. Já taky. Nashledanou. Opět podotýkám, je to takový apel pro diváky, aby trošku dávali konkrétnější dotazy. Mně to vůbec nevadí, já na to odpovím, když se někdo zeptá pouze otázkou, já se ptám na vztah. Ale je velmi důležité, abyste tady tuto formulaci dávali tak, abyste především vy byli spokojení. Takže já se na to podívám se na to zdraví. No, víte co, milá paní divačko, já vás úplně neuspokojím touto odpovědi, asi tak, jak byste potřebovala, zřejmě je potřeba teď, abych to řekl, nebo zavolala jste proto, abych vám odpověděla, já vám odpovím. V kartách je vidět, že tento vztah dle mého názoru pravděpodobně nevydrží, nechci tady dávat nějaké ortely a vidím to úplně tady jasně. Navíc je tady vidět, že vaše zdravíčko se nezlepší tak, jak byste potřebovala, protože bylo by vhodné a pro vás velmi dobré, abyste zvolila nějaký nový začátek pro to, abyste se z toho dostala. Já často mluvím o nových cestách, o nových začátcích, ale právě v dotazech zdraví, ale je to opravdu jenom proto, že často ten pravý důvod je úplně někde jinde. Možná, že je to právě ve vaší psychice, možná, že je to právě v nějakém bloku, který jednoduše nemáte odblokovaný. Možná, že je to v tom, že by bylo vhodné popřemýšlet o tom, jestli váš životní styl tomu napovídá, jestli vaše myšlení není negativní. Všechno se vším souvisí. A pokud budeme pozitivně myslet, každý člověk vám potvrdí, že když pozitivně myslí, málo kdy, neslyšel jsem o tom, že by někdo onemocněl, pokud opravdu pozitivně myslí a dlouhodobě myslí. A nebo aspoň pokud pozitivně dlouhodobě myslí, že by jeho stav se nezlepšil aspoň na nějakou dobu. Tomu nevěřím. Určitě
každý z vás může mít tady zkušenost. Proto velmi apeluji na to pozitivní myšlení. Mluvím tady i o andělské pomoci, andělském léčení, o andělech, jak jsou vstřícní a blízcí nám poradit, pomoct jakoukoliv radou. Rozhodně i vy můžete využít samozřejmě telefonní linky, je to pouze na vás. Rozhodně teď aspoň neslyším žádný telefonát, počkám si na dalšího volajícího a budu teď pokračovat v našem tématu, protože jsem mluvil o tom, jak může vůbec ten andělský průvod, dejme tomu, nebo ta andělská rada pomoc právě v našem materiálním světě. A protože všichni máme nějaké ty problémy, aspoň čas od času nějaké ty materiální, například nám právě přestalo fungovat auto a nemáme na nové, nemůžeme si pořídit nové a bude dlouhodobě v opravě, nebo například nemůžeme si dovolit teď právě momentálně hypotéku, případně máme finanční problémy a vůbec si nemůžeme dovolit nějakou dovolenou, případně dokonce nám chybí na nějaké základní potřeby, to už je horší, tak stačí požádat opět ty správné andělky, nebo aspoň ty, kterým vy věříte, nebo těm, kterým se vy sami otevřete a uvidíte, že pokud vytrváte, tak stačí pár dnů, nějaký ten týden a uvidíte nějaký výsledek. Někdy stačí málo, ale to málo může najednou přivodit mnohem víc a pak z toho málého více ještě víc. Protože máme tady poslední čtvrthodinku, máme tady přibližně těch 15 minut, já to ještě využiji, dokud někdo nezavolá a můžu dále pokračovat nejen v povídání o andělech, ale v tom, jak nám můžou pomoci. Jelikož pro anděly neexistuje žádné časové ani prostorové omezení, myslím si, že pokud naše mysl a program vyplňují nějaké obavy, strach, pochybnosti, rozhodně samozřejmě z materiálního nedostatku, který bývá tak častý, nebo mnozí lidé takhle přemýšlejí, tak nezbývá prostor pro poslání těchto andělů, nezbývá prostor pro naše poslání, nezbývá prostor pro to, abychom dokázali se otevřít trošku jinému vnímání tohoto světa. Takže já si myslím a doporučoval bych i vám a vám, kteří pokládají si otázku, zda ano nebo ne, určitě tomuto poslání věnovat nějakou pozornost, aspoň občas se nad tím zamyslet, trošku porozjímat a určitě nejen přemýšlet o tom, co nám chybí, ale hlavně o tom, co máme, o tom, co můžeme mít. Souvisí to samozřejmě i s naší očistou našich domovů, našeho prostředí, toho, co všechno máme kolem sebe. Já si myslím, a dobré takové pravidlo je pro ty, kteří velice shrnují věci a v podstatě tyto věci někde pořád odkládají ve svých domovech, na svých pracovištích, nebo nevím, kde všude jinde. Máme tady telefonát. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Ano, položte svůj dotaz. Narodila jsem se 27.5.1943. Ano, a váš dotaz? A prosila bych o vyjádření vztahu, který nemám, ale neustále hledám. A bohužel jsem invalidní, nechodím do společnosti, takže podávám inzeráty. Dobře. A pak bych se chtěla zeptat ještě, kdyby to bylo možné. 18. to znamená za 2 dny mám nastoupit operaci, která sice není životně důležitá, ale velmi by mi pomohla, ale nevím, jestli to mám udělat. Pořád váhám. Dobře. Děkuji moc krát. Dobře. A zdravím vás, protože vás sleduju celou dobu, co pořád existuje. Dobře, děkuji vám hezky. Mějte se pěkně, já vám přeji hodně zdraví, hodně lásky. Já si myslím, že není to pro vás jednoduché, pokud jste invalidní. Rozhodně podívám se, jestli tu operaci máte podstoupit, anebo nikoliv. Já si myslím, že právě kvůli tomu jste se dovolala. Zkusíme to.
Já vám něco řeknu. Já jsem naprosto, milá paní diváčko, proto, abyste tu operaci nepodstoupila. To je mé vyjádření. Teď se podívám na ten vztah, který by mohl být. Já si myslím, že váš věk vůbec není omezujícím prvkem k tomu, abyste někoho ještě nepoznala. A já vám říkám, že někoho poznáte ještě, milá paní diváčko. Víte, co málo kdy tak silnou pozici karety vidím, jako nyní je potřeba opravdu nejen poskládat všechny pozitivní myšlenky pro to, abyste si toho dotyčného přitáhla, a rozhodně tady v kartách vidím, že poznáte někoho a tím někým bude určitě muž a tento muž bude určitě pro vás zajímavý, protože zasáhne vaše srdce. Já vám teda řeknu, aspoň podle toho časového hlediska, že to bude přibližně tak za rok, možná i dříve, za rok a půl, možná kdyby se to nějakým způsobem posunulo. Rozhodně už to je nedaleko vašich dveří a za chvilku to začne klepat na dveře. Takže rozhodně se máte na co těšit, věřte si, možná byste měla věřit i tomu, co vám teď říkám já. Nechám to na vaší volbě, určitě zvažte každou myšlenku a popřemýšlejte nad tím, co by mohlo být a jak byste si to v životě představovala. To je velmi důležité. Jelikož já jsem tady mluvil o tom, že bychom se měli zbavit všech těch věcí, které nepoužíváme. Ty 2 roky, když je nepoužíváme, dokonce v čínském umění Feng Shui se říká, co nepoužíváme rok. Dokonce někde jsem četl i půl roku. Máme se toho zbavit. Tak je velmi důležité právě, abychom si udělali pořádek. A tento pořádek zároveň vykresluje další duchovní zákon. Duchovní zákon dávání a přijímání. To znamená, pokud jenom shrňujeme nějaké věci na nějaké místo, neboli jenom chceme si udržet a nic nedávat, tak samozřejmě pak ten zákon nebude fungovat. Já si myslím, že všechny předměty, které máme a do kterých vlastně dáváme své myšlenky, kterých se dotýkáme, tak v podstatě mají všechny tyto pocity ukryty. Pocity, myšlenky, naše pocity, zároveň pocity a myšlenky všech osob, které se před ní dotýkaly. Vemte si i takovou minci, kolik lidí se jí dotýká, ale protože máte poslední šanci zavolat, já si počkám na dalšího volajícího, rozhodně mince tady hozená vám je, může dopadnout na 2 strany, buď orel, nebo může to být ta druhá strana, rozhodně, ale představte si takovou minci, tato mince, kolik lidí takovou minci mohlo mít v rukách. Když pomineme její stáří a nebyla vyrobená právě včera nebo před chvíli a dostala se do oběhu, tak kolik lidí do toho dalo kolik pocitů a kolik myšlenek. Pokud to byly negativní myšlenky, budou v ní negativní. Rozhodně tato energie tam je a to se týkají našich domovů. O tom nakonec mluví staré umění Feng Shui, o které jsem taky někdy tady mluvil hodně dávno. Rozhodně čištění takového našeho prostoru od těch negativních energií je velmi, velmi důležité. Představte si nějaký domov, nějakou rodinu, kde časté jsou hádky na programu. Kde jsou na programu časté výměny názoru, kde je slyšet křik, kde je slyšet nějaký nářek. Rozhodně takové prostředí nebude nejen příjemné, nebudete se tam cítit dobře, ale zároveň dostává se tato energie do zdí, dostává se do nábytku, dostává se do všech předmětů, které jsou v okolí. A jelikož takový prostor by se měl očistit, pokud bychom takový prostor měli sdílet, nebo měli bychom ho sami dostat jako domov, je velmi důležité ho správně očistit. Já si myslím, že je velmi dobré a důležité i pro některé aspoň diváky, kteří se touto metodou nebo tímto uměním zabývají, jistě vědí a je velmi důležité to, že nenakupují možná v některých obchodech, kde právě je už použité zboží, právě z těchto důvodů. Ale
ono existuje nějaké to řešení, jako vždycky existuje, a je to řešení právě očisty toho předmětu nebo očisty toho dotyčného konkrétně nějaké věci nebo dotyčného předmětu, který máme před sebou nebo který chceme očistit, a existují účinné metody taky pro očistu toho, aby to bylo opět tak, jak má být, aby nevyzařovaly tyto energie ani trošičku právě vůči nám, a hlavně, aby nebyly negativní. Stačí někdy použít sluneční světlo, stačí někdy použít měsíční světlo, stačí někdy použít nějakou tu slanou vodu. Způsobuje hodně. Já si myslím, že těch očistných možná kur v uvozovkách, o kterých jsem tady mluvil i v našich očistných programech, o zdravotních programech, o čistých tělách, taky patří i k očistným programům právě tyto záležitosti. A myslím si, že očista našeho obydlí, ať už tam hádky bývají nebo nebývají, je vždycky důležitá. Čas od času určitě. Nakonec, jak jsem řekl, čínské umění Feng Shui je v tomto případě úplně perfektně vytvořeno k tomuto účelu, a já si myslím, že i andělé si přejí, abyste takové čisté prostředí měli doma, abyste měli pozitivní prostředí, a rozhodně pomáhají i tím, že vám dávají takové ty správné nápady nebo vás motivují k tomu, abyste čas od času udělali takový generální úklid, jak jsem řekl, aspoň jednou za 2 roky, a prostě jednoduše udělali pořádek, očistili to, co je nutné očistit, a najednou se vám bude nejen lépe dýchat, ale budete se i lépe cítit, a vztahy možná, které prožíváte, tak se zlepší. Možná, že se zlepší vaše nálada, možná, že se zlepší celkové klima v tomto prostředí a vy se budete cítit jistotně líp. Znáte to, aspoň když vymalujete, co všechno se změní. Najednou se cítíte, jako kdyby v novém domě. Takže jedna z těch účinných, očistných metod čištění vašeho prostoru, prostředí, ve kterém se často pohybujete, ve kterém pobýváte, je jistotně vymalování tohoto prostoru. To všichni známe. Nakonec, pokud máme koberce, dobré by bylo vyčistit tyto koberce, případně je vyměnit. Já si myslím, že dneska už ani tak ty koberce nejsou populární, že jsou populární spíše nějaké ty jiné podlahové krytiny, případně nějaké ty PVC, nějaké, já nevím, podlahové záležitosti, které k tomu souvisí. Odborník rozhodně nejsou ani v této otázce znalí. Rozhodně víte, o čem mluvím. Je potřeba si zvolit takový materiál, který vám bude vyhovovat, který bude dobře očištěný. Přeji pěkný dobrý večer divákovi novému. Halo, halo. No halo, poslouchám. Dobrý večer. Hlavně já vás poslouchám. Jaký je váš dotaz? Dobrý večer. Ano, jaký je váš dotaz? Narodila jsem se 1.3.1951. Ano. Jen by mě zajímalo, jak se bude vyvíjet můj další život. Ale v jaké oblasti bylo by to lepší? Protože, jak jsem říkal, nemáme tady prostor pro dlouhé vykládání. No, já bych docela brala, mě zemřel tatínek, když mi bylo 17 let. Mhm. A vy byste potřebovala partnera, je to pravda? Ne. V žádném případě. Partnera mám. Dobře, takže dotaz mám jaký děti, mám vnoučata, mám se skvěle, ale na toho tatínka pořád myslím, že jsem si nikdy moc nerozuměla a zemřel, když mu bylo 51 let. Dobře, takže váš dotaz zní, jestli s tím tatínkem vlastně budete ve spojení, jestli se s ním setkáte. Dobře, podíváme se na to, já jsem to aspoň takhle pochopil, protože divačce nic neschází. Má děti, má manžela, má pohodový vztah, má domov, má rodinu. Co všechno vůbec si přát více?
Já se podívám na to tatínka. Opět velmi silná sestava. Milá paní divačko, opět tady vidím, že váš tatínek je vaším strážným andělem. Opravdu vás má rád. Nic se na tom nezměnilo, i když bylo to někde v 17 ve vašem věku, hodně byla jste mladunka, rozhodně tady je velmi silná sestava, je vám na blízku, pomáhá vám. Určitě je tady vidět, že se s ním setkáte, měla byste se spojit s ním, aspoň zkusit to ve snu, požádejte, poproste ho, aby vám něco řekl, aby se vám zjevil, poproste. Třeba dneska, když půjdete spát, určitě, já vám říkám, do toho týdne, do těch 7 dnů, budete znát nejen odpověď na to, co budete chtít vědět, ale zároveň můžete se vidět, můžete slyšet svého tatínka. Mějte se pěkně, už máme konec, já vám přeji hodně štěstí a zítra budeme pokračovat v našem tématu. Pěknou dobrou noc. Nashledanou.